Na Pelhřimovsku ornitologové kroužkovali čápy. Každý z nich dostal svůj originální kroužek s jedinečným označením. U nás v České republice je pochopitelně nejvíc skoro sledován čáp bílý. Je to takový symbol české krajiny a lidé jako si ho hodně všímají. Staré české přísloví říká, že tam, kde se usadí čáp, přichází do domu štěstí. Ale bohužel ta populace u nás klesá a když zjišťujeme výsledky před 50-60 lety a v současné době, tak ta populace slábne. Členové skupiny pro výzkum brodivých ptáků České a Slovenské republiky, sdružení v rámci České společnosti ornitologické, kontinuálně provádí výzkum hnízdění a kroužkování brodivých ptáků. Zaměřují se především na čápy černé a čápy bílé. Ty čápy přilétávají z Afriky většinou v polovině března, tak do poloviny dubna. Někdy přiletí dřív, pochopitelně, ale tak, jak v současné době dochází ke globálnímu oteplování planety Země, tak někteří čápy z Evropy, nejenom od nás, protože my jich tady pochopitelně tolik nemáme, zimují ve Španělsku a nelítají do Afriky. A ty jsou tady dřív. Odborníci se s námi podělili o zajímavosti z ptačího života. Když čáp přiletí, obvykle přiletí nejdřív samec, pak samice, tak do týdne, někdy oba pohromadě, někdy přiletí zcela výjimečně samice dřív. Délka sezení na vejcích je 28 až 32 dní. Vejce jsou bílá, těch vajec je většinou tak 2-3, výjimečně více, 5. V historii máme zjištěno v České republice 6 vajec a 6 mláďat. Délka vyvedení je 2 měsíce, takže to potom většinou vylétávají tak v polovičce července. V polovičce srpna a koncem srpna a začátkem září už odlétají. Čápy patří k těm nejobětavějším ptačím rodičům. Když jsou mláďata velmi malá, tak ten čáp má neustále roztažená křídla nad nimi a chrání je před sluncem, před deštěm, před kroupami a podobně. Máme případy dokladované, že třeba padaly kroupy do dospělého ptáka a z jeho hlavy padala krev, ale mláďata byla zachráněna. Máte ve svém okolí čapí hnízdo? Určitě se stalo oblíbeným bodem vašeho pozorování. To hnízdo vytrvává řadu desítek let. Jsou známá hnízda i víc jak 100 let stará. Některé to hnízdo neustále, jak vidíte, přistavujou a hmotnost takového hnízda je od 80 kg až do 9 metrických centů. Průměr toho hnízda bývá tak od 80 cm do 2 metrů i více. V životě jsem viděl největší hnízdo v obci Tisov na okrese Strakonice, které mělo v průměru neuvěřitelných 3,70 m.